Naše společnost celkem působí ve dvou oborech, a to je zdravotnictví a sociální péče. Ve zdravotnictví se zabýváme hlavně vybavením pacientských pokojů, jednotek intenzivní péče a dalším vybavením pro nemocnice. V sociální péči tak je to hlavně vybavení pro domovy důchodců, jednotlivé vybavení pro domácí péči a péči o staré lidi. Byli jsme oceněni na celé řadě mezinárodních soutěží. Mezi ty nejprestižnější mohu jmenovat například Red Dot Award Design nebo EF Design. Naše společnost je relativně mladá, byla založena v roce 1990 a vlastně rostli jsme prostřednictvím inovací. To je naše klíčová konkurenční výhoda a i hodně našich procesů je zaměřeno směrem k inovacím. Tak jako jsou zákazníci nároční na nás, my musíme být nároční na sebe a také musíme být nároční na naše dodavatele a na technologie, které používáme. Mohl bych jmenovat mezi ostatním například Solid Edge od Siemens, který využíváme už téměř 20 let. A mohu říct, že za celou dobu spolupráce s tímto systémem jsme se posunuli mílovými kroky dopředu. Číselně bych to mohl vyjádřit například, že v posledních letech díky dalšímu a dalšímu využívání sofistikovaných funkcí Solid Edge jsme zkrátili čas vývojových projektů o třetinu a dovoluje nám to umístit dva velké projekty ročně na trh. Když jsme začínali, tak jsme kreslili v obyčejném 2D systému. To nám neumožnilo, aby jsme mohli kreslit krásně tvarované plochy, tak jak si je vymyslí designér. Proto jsme se rozhodli, že koupíme úplně nový 3D systém. My jsme potřebovali pro plnohodnotné 3D kreslení, aby jsme měli pěknou výkresovou 2D dokumentaci, mohli jsme kreslit tvarové dílce, aby jsme rozjeli výrobu střikovacích forem. Rozhodnulo i otevřenost systému, že jsme mohli použít vlastní programování, vyvinout si svoje vlastní makra, například jako je rohový razítko, které je propojený na náš informační systém. Toto nám umožnil Solid Edge a tím se ta volba stala úplně jasná. Výměna systému probíhala velmi plynule. Průběžně jsme přešli z 2D systému do 3Dčka, což mělo za následek, že máme krásné výrobky, tak jak si je vymyslel designér. Další výhodou, kterou dneska využíváme pro importované modely, je editace pomocí synchronní technologie, takže nemusíme vytvářet modely znovu. Dokážeme je zeditovat. Díky Solid Edge se nám podařilo snížit náklady na formy a především urychlit čas vývoje, protože bojujeme vždycky o včasné uvedení nového výrobku na trh. V dalším rozvoji naší firmy chystáme rozvoj těchto technologií. Mohu jmenovat například Teamcenter, což je produkt pro řízení životního cyklu výrobku. Pokud chceme zůstat na špičce, je potřeba se věnovat i těmto nevývojovým fázím výrobku a produktového cyklu.